vítáme vítěze a další umístěné dnešního kvalifikačního kola Českého skokového poháru. Do arény vstupuje finálová desítka v rámci dnešní velké ceny, sedmé velké ceny 13. ročníku Českého skokového poháru, které přivádí členka sboru rozhodčích Martina Janošíková. To oko zabíráš, viď? Sledovali jsme hodně speciální velkou cenu, jedinou velkou cenu tohoto ročníku Českého skokového poháru, která se odehrávala tuto noční dobu za umělého osvětlení. 31 dvojic nastoupilo do základní části, 10 z nich se probojovalo do finále. Jedna s 8 trestnými body, 2 s handicapem, 1 chyby a 7 bezchybných. 9. místo v rámci dnešní velké ceny vybojovala jediná dáma, která pronikla ze základního parkouru do dramatické koncovky. Dvojice, která reprezentuje stáj Bioveta. Vanessa Pět a Denisa Bittnerová. Místo obsadila dvojice hájící barvy stáje, sportovní stáje Arta Slány, New Dancer a Tomáš Lomský. Sedmou příčku obsadila dvojice reprezentující jezdecký oddíl Srnín. Korna Daká a Jiří Vapoušek. Dostáváme se k 6. místu v cíli a to patří dvojici reprezentující jezdecký klub profesorky Magdaleny Hrabánkové. Kaláta a Zdeněk Ruška. Tím, kdo si opravdu v tom
pozitivním slova smyslu hodně užil dnešní velkou cenu, je jezdec, který obsadil páté místo. A když řeknu jeho stájovou příslušnost, tak je vše jasné. Audi Culice. Jezdecký klub Audi Culice a dvojice na pátém místě. Kaleda a Josef Pařenica. Těsně pod stupni vítězů skončila dvojice, která hájí barvy jezdeckého oddílu Srnín. Dvojice, která do finále vstupovala s handicapem jedné chyby a tam musí dnes Jirku asi hodně mrzet, protože to finále bylo excelentní. Lisa a Jiří Papoušek. Přátelé, a dostáváme se k elitní trojici. Poprosím tedy trojici jezdců, aby se sedli a přistoupili blíž ke stupňu vítězů. Speciální kínovské velké ceny vybojovala dvojice reprezentující sportovní stáj Dresdena. Dvojice, která dokončila hry základní parkour, ale i finále bez chyby. A o pořadí na stupni vítězů rozhodl tedy pouze a jenom finálový čas. Quentin 6 a Vladimír Tretera. Tam ještě není úplně doma. Přichází kruhu dekorující členové sboru Marcela Šimová, Marcela Budešová, Jelena Hůlková, Veronika Vašková, Dominik Hašek, Michal Žižák a Vladimír Bednář. Dámy a pánové, dnešní velká cena má opravdu jednu specialitu, protože skokový pohár, český skokový pohár v této sezóně píše svou 13. sezónu. A poměrně dlouho si ho užívá plnými doušky jezdec, který obsadil dnes druhé místo, ale poprvé dnes tady na Ptírově se dostává a vystoupí na stupně vítězů. Na druhém místě Saraxan a Josef Pařenica. Opět Marcela Šimová, hlavní útočník, Marcela Burešová, členka zboru Irena Hulková, taktéž Veronika Mašková, Dominik Hašek, Michal Žižák a Vladimír Bednář. No, kdo vyhrál? Vyhrála dvojice, která hájí barvy stáje Czech Equestrian Team. Dvojice, která dokončila základní parkour bez chyby v čase nejrychlejší v řádově o 3 sekundy. Dvojice, která dokončila finálový parkour také bez chyby s časovým odstupem od zbytku světa v řádově 9 sekund. Zandíl a Aleš Opatrný. Aleš Opatrný dovršil hat-trick v rámci této sezóny, co se českého skokového poháru týká, protože vyhrál zahajovací velkou cenu v Martinicích se Zandýrem a vyhrál také tu předposlední velkou cenu ve Zduchlovicích.
V tuto chvíli přebral speciální cenu, protože Veronika Mašková je Marka Dědou, když to nemohuje odnosit espresso a Aleš Kvatrný se odnáší i nový kávovar jako značky. Dnes do, takže dámy a pánové, elitní trio nastupních vítězů. Aleš Kvatrný, Josef Mařenica a Vladimír Tretera. Otázka pro tebe. Poprvé na stupních vítězů. Doufám, že je naposledy. Doufám, že ne. Děkuju. Aleš Opatrný, Josef Mařenica a Vladimír Tretera. Dnešní večer, od dnešní týdnovskou noc, já si myslím, skvělá sportovní podívaná, co víc si přát než takovéto podníky, jako byla právě ta za dnešní, hodně speciální, velká cena. Pánové, já se vás bojím, jako hned jdu. Je to strach, jenomový. Takže pánové, dosyde. Chvíli je 23 hodin a 54 minut, takže do té zmiňované půlnoci nám chybí 6 minut. Já si myslím, že opravdu pro dnešní večer skvělá, skvělý sportovní zážitek. Aleši, jak jsi ty užil tuto týrovskou noc? Tak samozřejmě, když člověk vyhraje, tak si to užíváme naplno. Já musím dneska poděkovat za Mírovi, protože pro skakování mi to sám ulehčil. Skákal velmi dobře, nechal se dobře jezdit. A to je na tom nejlepší, letos jsem startoval po třetí ve skokovém poháru za Zandýrem a po třetí jsem vyhrál, takže super. Aleši, je to alespoň malá satisfakce z komandy? Tak samozřejmě. Vyhrači dneska byl poslední a mohl startovat v Normandii, ale to je prostě život, to je sport. A budeme bojovat dál a podle mě mi běží kvalifikace na olympiádu v Rihu a doufám, že tu dobu začnou být koně naplno zdraví a povede se mi ta kvalifikace. Aleši, každopádně držíme palce a ještě jednou velikánská gratulace dnešnímu vítězství. Aleš Opatrný! Vítězná dvojice Zandýro a Aleš Opatrný nám zavedou všechny ostatní do čestného kola. Aleši, půjdem dvě. Jediná dáma nebo společnosti Denisa Mitterová. Dámy a pánové, tak jak jste zvyklí, to první čestné kolo patří všem dekorovaným, ale to druhé patří pouze a jenom vítězné dvojici Zandýro a Aleš Opatrný.